Takto, poďte, máte si písmo, poď to tam napsať, po mne by to nikto nepřijde. Já tam napíš taky něco. Čtyři dny se zbalil, volil až čtvrtek, jel večer třeba jel do Ostravy, tam chlastal dva dny s čertem, pak se přemístili do Litvajzu a chlastali další dva dny ještě s Zelínou. A ten vždycky přijel zbouraný, já říkám, Treňo, kurva, řekněte mi to, nás jste honil za jedno pivo. A kurva, ty vole, Olínko, a já jsem poznal, že to je dobrý. Já jsem je potkal někde na letišti a už si nepamatuju, a s Hlínou, oni dva, hele, najednou to byla jak žavá čára na vysoký kult a už tam, Nikdy já jsem říkal, tyhle dva, to jsou hovaňa, ty vás uchlastají, jo, ty vole, Hlínku, dobrý to je. No, tak on to Hlín, ten, to byl přemůj rád. Co mi podá ty hale?